Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další epizodou z Don't Starve. Takže minule jsme se přestěhovali na tuto novou pozici, na to nové obydlí, snad to bude lepší zde. Mělo by to být, protože tu máme semínka, ale kromě semínek tu máme trávu, kromě trávy kytičky, kromě kytiček pasti, který jsem nechtěl sebrat, protože je mám nastražený. Ale máme tady další semínka. Kde jsou ty bobky? Bobky, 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 kde jste? Nemáme tu bobky nikde. Máme tady podezřelou hromádku hlíny. Králíky tu máme. Co tu všechno máme? Potřebujeme, co potřebujeme? Kam jdu vůbec? Ví někdo, kam do prčic jdu? Jo, to myslím, že byli ti prasata, kteří to tam bránili, ne? Nebyli? Co já potřebuji je, kolik mám trávy? No, vezmem ještě jednu, jsem příčetnej. Tak, med, budu potřebovat med, to jsem ještě nikdy nedělal, ještě jsem si nikdy nedělal vlastní úl, takže to bude zajímavé. Třeba nějaké dřevo, protože já nemám dřevo. Já nemám vůbec žádný dřevo. To je ovšem... jo, a budu potřebovat taky spoustu věcí, protože si chci udělat svoji takovou malou farmu, takže všechno tady vykopeme. To samozřejmě nebudu pěstovat, ale budu pěstovat tohle, tak. A bobule, budu potřebovat i bobule, takže všechno. Tak, budu potřebovat tady tenhle sapling, twix, trávu budu potřebovat, všechno mi dejte. Pokácíme si nějaké další stromy, abych, kde je ta pitomá sekera tady, abych taky něco viděl v té tmě, aby mě hnedka něco nesežralo. Tak, všechno to pokácej, navíc jich budeme potřebovat hodně, protože budu stavit nějaké, budu potřebovat nějaká prkna. Lopata. A ty jsou poměrně drahá na dřevo, takže jich budu potřebovat poměrně dost. To nebudu brát, to je zbytečný, protože budu těžit stejně kámen a tam jich natěžím těch flints, jich natěžím hodně. Tak, to je super, potřebujeme, co potřebujeme, nějaké další, my potřebujeme ale hlavně ty bobky, takže pojďme zpátky, protože bobky jsou úžasná věc, bobky fungují totiž nejenom jako hnojivo, ale tak jako stavební materiál, no kdo to kdy tušil, že? Bobky totiž fungují jako materiál, kterým si můžete, nebo pomocí kterého si můžete postavit vlastní farbu. Nech mi moje zrní, ty mrcho jedna černá. A tak. No hlavně, že jsem se přestěhoval tam, kde bydlí všichni ty mafalos a serou a mají bobky. Tady konečně. Tady jsou. Nazdar hoši. Tak. Tenhle bobek si vezmu. Tenhle bobek si taky vezmu. Tenhle je taky můj, stejně jako tenhle. A tady byl ještě jeden, nebyl, tady byl zrní akorát. Zrní potřebujeme taktéž, protože slouží jako semínka. Což v podstatě jsou semínka, protože se to jmenuje síc, což jsou semínka v překladu. Uvidíme, zdali budeme mít dost bobků. Bohužel mám takový pocit, že nebudeme mít dost bobků. Budeme bez bobků. Ještě nějakou trávu, kolik to mám? 7. Ještě nějakou trávu, ještě nějaké zrní, protože mám docela hlad. A občas zapomínám, že tahle hra se jmenuje Don't Starve, tedy nehladov. A já hladovím. Mám pěkně stvrklý žaludek.
Tak, to bych tady mohl nechat, to je jedno. Takže, co uděláme? Uděláme to, že si rozděláme oheň. Tak, přidáme kytky, protože ty nepotřebujeme. Co uděláme dál? Dál zasadíme tady tu trávu. Tady si uděláme takovou hezkou travnatou farmu. Tak. Dáme dvě řady. Proč to nejde zase? Tak, to dáme sem, to je jedno. Tak. Bohužel, teď nám z toho nic neporo... Ne. Blbá lopata. Pitomá lopata, dej sem sekeru. Tak. Teď nám z toho nic neporoste, protože to není pohnojený. Kdybych to nevykopl z toho, jak debil, tak jsem to mohl takhle vzít a dál by to rostlo. Tak. Potřebujeme se najíst. Potřebujeme přiložit, protože nám to nějak zasíná ten oheň. Potřebujeme se najíst, takže si tady uvaříme bobule a mrkev. Sníme to hnedka. Máme nějaké zrní, jak si uvaříme trochu zrní. Jo, těch máme trochu hodně, tak to můžeme všechno sežrat. To bude asi trochu nepříjemné, žrát tolik zrní najednou, ale tak uvidíme. Tak, začíná nám to nějak tady docela tma velká. Snad to nebyly prasata, který jsem slyšel. No, uvidíme. Jídlo. Tady můžeme postavit farmu, improved farm. Jenže potřebujeme ještě jeden bobek potřebujeme. Můžeme postavit zatím basic farm, ale to se mi nechce, já radši tu improved. Did you hear that? Jo, přesně tohle říkal minule, když na mě zautočili ty prasata. Takže mám takový pocit, že na mě teďka zautočí asi prasata. Nebo v nejbližší době je rychle konec noci. Já nechci umřít, ještě ne, ještě jsem moc mladý, je mi teprve 10 dnů. Nechci umřít, ještě mě nezabíjejte. Tak, v noci toho není moc co dělat. Jo, slyšel jsem to a jsou blíž a je to čím dál tím častější a já nemám nic. Jsou napravo, pokud jsou má sluchátka, vůbec k ničemu. Nevím, asi nejsou k ničemu. Jo, slyšel jsem to, asi brzo zautočí. Ne, dáme to sem. Jo, jsou tady. Zemři, au. Jo, au. Tenhle boj moc tady nezvládám v téhle hře. Jau. Ještě to chtělo nějakou zbroj. Jau. Ne, já nechci umřít. Ne, ou, no, tak to je. To není dobré. To je rozhodně víc než špatné. Zrnička. Jau. Jednoho jsem zabil, hahaha, chcípni parchante. Jo, jsem nepřemožitelný Wilson, no. Paráda, teď jsem skoro mrtvej. Takže si zasadíme další tady keře na bobule. Tak, ty samozřejmě opět nemůžu použít, protože nemám co, protože nemám hnůj, protože nemám bobky a bobky potřebuju tady sebrat. Aspoň dva. Protože mám 5, 6 potřebuju na farmu a 1 na pohnojení, takže šup. Kaďte rychlejc. Nemůžete kadit rychlejc, to by bylo docela... Je tady docela málo teda těch mafalů. A to není zase tak velký prostor, no. Je to škoda. Chtělo bych to víc. Co má past někde, nesklep? Bobek! Ne! Teď jsem na ní málem zautočil. Ups.
Tyhle dokážou být docela agresivní. Tak. Co jsme to získali? Pekel, ten zub. Zub psa. Co pak je tohle? Je to včela, akorát nějak seděla. Dobře. A to se nepovedlo. A tak dám ještě znova pást. Vidíte, nemusíte mít tam návnadu, oni tam přijdou sami, když je to takhle nějak dostatečně blízko. Možná je to s návnadou, je to asi rychlejší. Ale proč plýtvat jídlem? Takže můžeme postavit tady improved farm. A postavíme si třeba zde. Jo, to by bylo dobré. Tada, máme tady. Tak, jak to funguje? Funguje to tak, že dáte semínko a pohnojíte. A za chvilku vám vyroste nějaká rostlinka, kterou pak uvaříte a můžete sníst. No, co máme tady? My máme spousta. No počkat, já mám toho hnoje víc, to je super. Takže si můžeme co? Takže si můžeme postavit druhou farmu. Tak. Tu postavíme sem. Juhu. A dáme zopět. Nechci. Tak. A pohnojit. Tak. A to je všechno. Víc hnoje nemáme. Co máme dál? Dál. Ha, beefalo wool, to se bude hodit časem. Máme tady nějaké paučiny, co máme ještě zde? Máme spider gland, máme gunpowder, nějaké fousy, už se blíží večer. Trpajzlíka máme zlato. Já si tady potřebuji udělat trochu, jo, ještě jsem si tady chtěl vysadit stromy, abych furt nemusel někam chodit, takže si tady takhle trochu uděláme takový vlastní les. Takový menší. Snad nám z toho s naším štěstím nevyrostou ti lesní strážci. Tak, co můžeme vyrábět? Mám dřevo vůbec nějaký? Mám, fuj, jsem se lekl. To by bylo typické, kdybych si... Co můžu to... Heatstone. Uskladňuje teplo pro cesty. K čemu to je? To si taky musím najít, k čemu to je. Pitchfork, to jsou vidle. Bude ze mě vidlák. Můžu si postavit tady zeď, co to je, hej, seno, sláma, myslím. Což se mi samozřejmě všichni nechce, můžu si postavit, já chci tady ten locksuit, ten bude lepší ze začátku, ale nemám dřevo. Kolik je? Dobrý, abych nezapomněl. Tak, asi si upravíme nějaký kámen, protože postupně začneme stavit nějaké to, nějakou tu hradbu, nějakou tu zeď, která nás tady bude chránit. Víte, už nám vyrostla kukuřice. Hurá! No, teď musíte znova zasít semínko a pohnojit. Což je super, ale nemám hnojivo, takže mám smůlu. Kolik mám jídla? S hladovým pěkně. Jídlo, které se dá získat s farem, je častěji daleko výživnější, než které takhle nazbíráte. Tak, uvaříme si tady králíka. Co to máme? Co jsme to vypěstovali? Pomegranáte. To je jako pomerančový granát. Takže si uvaříme pomerančový granát. A uvaříme si kukuřici, z které nám vznikne co? Z které nám vznikne popcorn. Tro, ten je docela výživný. A pomerančový granát, ten taky ujde. Tak, monster maso jíst nebudeme. Přidáme tady šišky nějaký. Monster maso mám někde uložené, monster maso mám a už docela hnije, tak tam přidáme další a ono se to vyrovná tak trochu. Já ho zatím stejně nějak nepotřebuji.
Tak, můžeme sníst ještě nějaké bobule, než se tohle zkazí. A můžu pak příští den zasadit tady ty saplingy. Uložím si tady ten zub. Jo, ty zelený houby jsou dobrý, teď nevím, oni se můžou jíst syrový a můžou se uvařit. Když se jí syrový, tak vám to strašně sníží sanity. Ale mám takový pocit, že vám to dá dost jídla. Nevím. A když se to uvaří, tak to ubere snad zdraví a jídlo. Já si to musím na to podívat pořádně, abych to příště věděl. Tak a Twix dáme sem do zádu, ty rostou pomalu, tak je nepotřebujeme mít nějak extrémně vepředu. Tak. Už nám rostou stromy, super. Tak. My půjdeme dál. Kam půjdeme dál? Půjdeme dál. Máme docela dost místa v inventáři, tak si budeme něco natěžit, uvidíme, co všude najdeme. Semínka, no, sice nepotřebuji nějak extrémně, ale tak vezmeme si. Můžeme pokácet nějaké stromy. Nemůžeme, musíme pokácet nějaké stromy. Protože potřebujeme dřevo. Tak. Takže budeme kácet. Tady ta mrtvola. Tak ještě si dáme jeden strom a pak se trošku přesuneme dál, abychom i během tohohle sběru něco prozkoumali. Tak, jak jsme na tom s mapou? A můžeme jít tady trýma rovnou. Zajímalo by mě, jestli se dají poznat ty strážci stromoví jenom takhle ze stromů, když se na ně koukáte, nebo jestli vypadají, už jsem se lekl, že to je pod, vypadají úplně stejně jak normální stromy, nevím. A zda se dá nějakým způsobem ovlivnit jejich spawn, protože bych sem si říkal, že když pokácím víc stromů, než jich zasadím, tak samozřejmě mě nebudou mít příliš v lásce. Ale když to tak nějak vyrovnám, když budu vysazovat stromy ve větším množství, než je budu kácet, tak by se nemuseli ukázat. Samozřejmě tohle je jenom pouze teorie. Nepotvrzená teorie. A hej, that's my name. To je jak to, že tam je moje jméno. A tahle teorie může být dost dobře taky špatná. Co to je? To je nějaký strašidelný strom. Jasně, já ho určitě hnedka pokácím, ty vole. Takovýhle ksicht na mě tady kouká a prasečí král! Nazdar, prasečí král. Ne, prostě. Je šéf tohle. A pokud jsem to dobře pochopil, tak s prasečím králem můžete obchodovat a můžete mu nabízet nějaké zboží a on vám za to dává zlato. Takže až budu mít třeba, co tam je, nějaký sušený maso tam bylo, nebo i monster maso, hele, prasata, tady prasečí města. Prasečí město celý, taková vesnice. Si můžete ochočit ty prasata, když jim dáte nějaký snad maso, oni vás začnou sledovat. Chodit za váma. A problém je, mám taky pocit, pokud se to nějak nezměnilo, což asi nezměnilo, protože by se to měnilo, to je docela zajímavá funkce ve hře, že jakmile nastane úplněk, tak prasata jdou po vás. Rozbila se mi sekera. Prasata jdou po vás a snaží se vás zabít. No, tak to pokácím ještě tenhle. Potřebujeme hodně dřeva. Takže jestli pokácím další strom, to je úplně jedno. Tak, vezmeme tohle a ještě tohle a vydáme se dál na průzkum tady po cestě.
co nalezneme. Tady jsme našli, to je opravdu takový hustý les, hustý hvost, tady by mohlo něco, ale další hrob. Sadím si, že tam bude moje jméno znovu. No jasně. Ale našli jsme zlato, tak si pokácíme zlato. Pokácíme. Natěžíme si zlato. Já jsem pokácel 5 stromů až toho blbnu. Tak. Tady jsou nějaká hnízda pavouků. Na ty útočit nebudeme. Jsme příliš zranění a příliš hladoví. Jsme, wow, jsme fakt hladoví. To jsem si ani moc nevšiml, že jsme tak... Trošku to vylepšíme. No a opravdu jenom trošku. To je nechutně hustý les. Tak. Nejhorší je, že nic nemáme. Že nemáme žádné jídlo. To není dobrý. To rozhodně není vůbec dobrý. Nemít žádný jídlo. Stihneme tomu domů? Já myslím, že jo. Já. Co by to chtělo, je teďka nějaký hnůj. Najít. Vysadit si pak nějakou... Ale naval semena. Kde jsou? Tady jsou vlastně, že jo? Tady vlevo. Tak. Dvě víc nepotřebujeme. No, vezmeme si ještě tady to třetí samozřejmě. Tak a půjdeme rychle snad to stínem. Půjdeme tady nahoru. No, můžeme si vzít louč, že vždycky. Ale... Tak, ještě teda přidáme jedno. Jo, tak. A zasadíme si semínka, ono to zatím vyroste snad do rána. A my si aspoň najíme. Tak. Zatím si teda můžeme opět udělat nějaký to zrní. Což teda... Nás moc nezasytí. Což nás nezasytí vůbec. Co jsem to chtěl jenom? Jo. Holice. Tak. A co tu máme dál? Co tu máme? Jo, zlato jsme našli jedno. Což není mnoho. Chce to víc. Chce to víc zlata. Potřebujeme spoustu zlata. Tak, já jsem si chtěl udělat... Sušičku na maso. Sušičku na maso. No, to je takový tady tenhle vynález. Jo, 3 klacíky k sobě a provázek a sušíte na tom maso. No. Takže to je asi veškerá... Vypadněte ptáci odsaď. To je veškerá věda v tomhle. Den 13. Jídlo nám příliš rychle neroste a opravdu hladovíme. To není dobré. Pojďme rychle ještě nazbírat nějaké bubky, protože... No, já si umřu hlady, to bude šílený. Tak, jeden bub... Ne, tu ještě na mě... Ne! Oni to naštěstí po nějaký chvilce vzdají, ale jo, asi se k ním nesmíte přibližovat příliš blízko, protože jsou to agresivní šmejdi. Přidáme ještě trochu do toho ohně, protože za chvilku nám snad vyroste, vyrost, prosím, uzraj, už, nebo chcípnu hlady. A stromy nám rostou, to je krásné, jak si zatím vezmeme nějakou
trávu tady. Jo. No, ještě můžu sníst zbytek těch semen tady, evidentně těch ptáků je hodně, takže mi furt snáší nějaká semínka. Pár si jich nechám jenom. Tak. Už to bude? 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 Ah. Já chci jíst. No. Chci jíst zatím teda nic. Už to je, hurá. Mrkev, zrovna mrkev, tyhle. To tam nemohlo být něco lepšího. Mrkev zrovna není moc výživná, tak si rovnou zasadíme. Tak a pohnojíme, protože potřebujeme další jídlo. A pojďme to rychle uvařit. Tam uhasl oheň. Tak. Tohle by mělo být výživný docela. Jo, celkem to je. Celkem to ujde, i tohle ušlo. Tak. Co můžeme dělat? Co můžeme dělat? Co můžeme dělat? Struktury, nic. Můžu si vyrobit teda konečně ten... Jo, potřebuji dva provaz. Dva provaz, dva provaz. Dva provaz mám, dva provaz. Výborně. A můžu si vyrobit teda... Brnění z prken. Které si na sebe můžu vzít teda jenom v případě, že nemám batoh. Ale nevadí. Tak, co dál, co dál, co dál, co dál, co dál můžu. Jídlo. Tohle to chci, na to potřebuji charcoal, což je dřevěné uhlí, pokud se nemýlím, a to vyrobím, když zapálím stromy. Takže si zahrajeme na pyromany, tohle nechci, k čemu jsou ty vidle, to se musím podívat. Tak, co máme dál, science, jo, tohle, ne, co budu potřebovat, Lightning rod budu potřebovat. To budu potřebovat rozhodně. 3 zlata a 1 shooter. Protože jestli přijde bouřka a začnou práskat blesky, tak jsem... Víte kde. Tak, science, lightning rod. A postavíme ji třeba sem. Tada! Tak. Zase uložíme zpátky ty naše věci. Měl bych si udělat pořádek v těch truhlách, teda, protože v tom mám zase neskutečný bordel. Tak, tohle si dáme sem, tohle sem, tak, tohle. Tak už by to mohlo taky vyrůst. Už by to mohlo vyrůst. Zasadíme ještě nějaké šišky, aby jsme tam měli nějaké další stromy. I když teda jsem poměrně blízko lesu, tak je to celkem zbytečné i... Máme takové testovací mapě, kterou mám. Jsem hodně daleko od jakéhokoliv lesa nebo od čehokoliv jiného, než je tady ta sláma. A to opravdu trvá, než se někam dostanu, že se blbě zase usídlil. Což je typický pro mě. Evidentně. A co je tohle? To smelly durian. Jo, už začínáme být poměrně na jezení. Poměrně slušně na jezení. Tak. Koukal jsem na hodinky, vidím, že už se to blíží k 30 minutám, což je víc než dost pro tuhle epizodu. A proto se s vámi teď rozloučím. Díky, že jste sledovali moje video. Díky za pozornost a pokud se vám líbilo, dejte mi like, nebo dejte odebírat, případně přidejte komentář. Tak čau.